Zdraví se Linda Černušáková, Kamelot. Milá Dováková startuje za společné družstvo Kryp Dobrostolice a Karla Pravlo. Jezdkyně Boková, ať opustí parkour. Dováková spíní bez trestných bodů v čase 70,34 sekundy. Za čtvrté družstvo startuje Linda Černušáková, Kamelot, jezdecký klub Idea. Připraví se inženýrka Martina Boková, Pandošek, dále pak Rulán, Limba a Lupino.